A já jsem se tady zagličoval. Ne. Jo. Au, já nemůžu ven. Kde jsi? Tady. No, Dio stopoval, já se tady zkusím nějak z toho dostat. Čau. Ty jo, já se nemůžu z toho dostat, Dio. Ale vážně, to je bez randy. Nešel jsi sem za mnou, veď? Ne. Ty jo, já umírám, úplně hrozně mě ta skála žere. Čože, vyskoč. Nejde to, mě se šmíkají nohy normálně. Já se nemůžu kustě vyhlílovat. Healed is full mi to píše, ale já tam mám poslední čárku, já umřu. Ahojte, máme tu už naozaj posledné video z hry Bigfoot a dnes tu je so mnou TNO, čau. Čau lidi, ahoj. Ale JZ, proč mám jenom jako třeba asi nula nábojů to vypadá a čo? Žádnej trak. Lebo jsi si jich nezabral? A ty tak to musíš mít úplně všechno. Tady vnitři. A kde? A je medicínu. Ale já nemám žádný náboje. No a už máš náboje. A trakovačky, to jsem ti chcel povedať, že mám pocit, že jich je tu méně, než tu bolo. Lebo já jsem pobral všetky. Jo, dobrý, takže jsi jediný trakovač. Ano. Okay. Tak jo lidi, my jdeme najít mrtvoly. Zase, aby jsme to měli aspoň splněný tenhle ten úkol, který jsme nedokázali doteď splnit. No a vždycky, když budeme nějaký mrtvol, jak se nám ozvem. Tak jdem. Pojď. A, mrtvola, máme mrtvolu. Počujeme muchy. Jo, jo, tady. Tady. Wow. Pěkně, to je možná ten, který jsme nikdy nenašli. Vypadá podle... Šrtlengelen. Undrlenge, jdeme za ním, nebo jdeme na mrtvol? Ne, mrtvoli. Cíl okay. Na dnes je jasný. Jdeme rychle. Jdeme si skočit ještě do toho stanu pro ty věci. Ještě na tom ostrově zvykne být. Já koukám, že se nám Bigfoot připomněl dneska velice rychle. To mě je skutečně rychle. Že je tady pán domů on dneska. A proto si ho dneska odnezeme domů. Tak, tak, dneska je bude náš. Zase jsem se ho zlakol. Jo, je tam mrtvola, máme mrtvolu. Ještě druhá mrtvolka před námi. A dívka. To by něco mohlo být. A počkej, kde jsou stany? Nahoře. Jsme převrácený, oni tady blbnuli. Posvítíme si světlo. Být žůrka. To je lékárnička, ale tu máme asi. Tu máme zatím, takže když tak tady je jedna lékárna. Tak je tak... TOPI! Kurva! Ty krásno! To si tě... Ty vago, tady vážně padají z toho. Fuj, teď jsem myslel, že tam stojí bytku, kdo ho studil. To je kmen, tyjo. Do prkvenčic, tak tohle to bylo dobrý. Ještě jsem nešel první, kdo posral. Já jsem nevěděl, co mám robit. Ty bláho lidi, je tady hodně lekací věcí, tako. Ty vole, a to, počkej, to, o tento strom se ho dá bugnout. Aha, oj, tak super. Dobré, teraz z jeho jaskyňa, to je tam hore. Okej. Okay. Ty vole, jak tam úplně ty začal glitchovat, co říkáš, blbne, ty. Já jsem iba skomítal, ty vole. Zachoval jsi se dobře, no. Kdyby na tebe padal strom, když se týká všichni mohli všichni, tak Jay-Z zůstal stárek a se zabít. Prostě mu zdřevěnili nohy totálně. Kokos. Tak toto ne. Ty ve jeleny nahoře. Já jsem si akorát dal mapu, ale jsem tam jedným okem něco viděl. To je... Je tady hlučák nikde. Jo. Mám zase pás. Já tam nejdem prvý. Já tam jdu, až. Teda pokud tam nebude nějaká nová animace, niče. Já půjdu šajdrem takhle. Vyletěli? Jo, jo. A nič. A lékárnička tady, když tak další. Okej. Okay. Tak máme aspoň jednu... Co? Tajnočka. Proč tu máme dvě kamery? Aha, tak já ji beru. Já jsem... Tak co? Daj ju tam, ty. Dobře. Dáme ji k panu Jelenovi tady. To nikdy nedáváme kamery, ať se můžeme pak podívat. Akorát vám to napadlo, řekl, nech aspoň jednu dáme a v tom vidím, jak si ji tam položil. Mouchy slyším. Tady je, mrtvola. Bingo, třetí. Pre? Jako naposled.
Inak zistil som jednu vec, jak som sa vždy chcel schovať na posede. On vie vyliesť. Nápad, ja. On vie vyliesť na posed. Tyvo. Čo sme na... Oooo. No to našli lidi. Ty krásu, hromy blesky. Pozri sa za seba. Ne, ja... Pozri sa za seba. Ty sa podívej, taky za sebe tady nakreslený, jo. Ne, ty sa pozri. Jo, ano, přesně, a tady je takový liman, tak mu tady necháme, kdy tady, on to tady nejde umístit, pozor. Čože? Tak mu to musíme nechat tady před dveřma. Aha. Okej. Okay. Nedáme mu sem jen tak pás, kdyby jako člověk šel, co to bylo? Pás. Aha, fuj. Vole. Znělo to jak žába. Co je na konci? Wow, co to je? Ale tamhle je nějaká chýše nahoře. Kde? No nahoře. Aha. Wow! Aha, to je mimo mapu. Cože? Jde se tam dostat? Asi ne, to je mimo mapu. Tam si mimo mapu, proč by to tam dávali? Tam jdu tam vylejst, jde mi jednak to uděláme. Tak to si počkáme. No choď. Ne, tak tady je to vysoký, že jo, tak to vidím. Ale když půjdu tady kolem toho, najdu malinkatej stoupák. Do prdele? Proč bouřka? Našli jsme perfektní lidi chýš. Já bych se tam zavral, už bych se mi vyrazil. Doopravdy, tady je plot. Jo, jo. To se asi doopravdy nedá dostat. Vidím, jestli mě musel to. Skoč sem, skoč mi na hlavu. Ty skoč na mě na hlavu. Ty se tam bojíš jít, veď? Ano. Kryč se, ne, nemůžu vyjít. To se nedá. Jak to? Neskočíš se. Nejde, no. Tak nic lidi. Počítali s tím. Jedině, kdybychom tady schodili, nejlo ten strom. Dobře, tak ne, no, tak jdem hledat posledního mrtvoláka. Do hopi! Co to je? Ty krávo. Chcel si shodit strom? Já jsem ho chtěl shodit na druhou stranu, ale... Co si na tom nepochopil? Ty vole. No, normálně jsem šel a padaly na mě ty větve. Vůbec jsem neudělal krok do strany. Já jsem tě viděl, jak to na tě popadá. Ty na to čumíš. Teď jsem si říkal, jako zabije mě to teda, nebo ne. Tak můžeme dokázat schodit telestrou teda tam. A ty jsi o něj opřel, nebo to udělalo samo? To samé. Aha. Je tady pár takových pastiči. Alebo to jsem já. To jde od plota. Protože on bydlí v té boudě. Moucha. Máme. Tady. Jo. Yes. Nice. Najdi ztracený turisty, pokud je... To tamhle v rohu. Kde? Co tam bylo ještě za další dva úkoly? To bylo catch Bigfoot a chytit. Najdi Bigfoot? No, najdi a chyť ho. Dobro. Tak no. Už jdeme jenom najít. Tak to už je to lehká část. Přesně tak, takže tu těžší máme za sebou a... Ale nefunguje to, že nám ho to označí. Aha. Mě se zarukám, že tam nebude. Ne, není tady, ale jdem se podívat na kamery jen tak, aby jsme se uklidnili. Na kameru. Máme dvě vlastně. Jelen jde do jeleního toho, ukrytu. Nevím, jestli dělá dobře, ale... Protože tam to většinou nedopadává dobře vůbec. Umístili jen dvě kamery, je to škoda, no. Nevadí. Čiže my keď... Kde si dal tu trapku? Tam stojíš. Čiže dokým ťa nehytne, on sa bude snažiť a podľa mňa sa zabuguje. Aha, zajímavá teórie. Čiže môj plán... Môj plán je, že ja pôjdu teďka do karnevalu, pretože som dal kameru a ty tady budeš skovaný. A když sa nieco bude dít, ja přijdu. Karavan je 100 km od ťaľto. Není, ja obejdu tady to jezero, hneď tam sem. No, keď myslíš. Není to dobrý nápad, dostaň tu, poď sem, kde si. Na tý kláde stojím. Kde ty jsi? Na kláde, na špičce. Nespanete s námi, víš, že nejsme nejlehčí. Ale si nevidím pod nohy. Tak se pozeraj dole. Tamhle, před námi! To víš, že to je vrána, oni plašej ty vrány, je před námi, utíká, tyka jde pod tím, jde tam... Jo, vidím ho. Jak máme klec, pacha! Dopi! Už mě hitnul. Označil to? Jo.
Nice, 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 pěkně, pěkně. Ale když kouká na tu čáru, mu to neubírá. Sice to registruje zásah, aha, ale... A já jsem se tady zagličoval. Ne. Jo. Au, já nemůžu ven. Kde jsi? Tady. No, dio, stopová, já se tady zkusím nějak z toho dostat. Čau. Ty jo, já se nemůžu z toho dostat, dědí. Ale vážně, ty, to je bez randu. Nešel jsi sem za mnou, veď? Ne. Ty jo, ale ty. Já umírám, úplně hrozně mě ta skála žere. Čože, vyskoč. Nejde to. Mě se šmíkají nohy normálně. Já se nemůžu kusně vyhlílovat. Healed is full mi to píš, ale já tam mám poslední čárku, já umřu. Jestli se mi šmíkají noha teď. Uli! Já tě utratím, ty vole. Ten prdeli, ty vole, 3 hodiny to tady hrajem. Bigfoot je kde? To je tamhle úplně někde v kelu. Já se tady vlastně nedostanu, lidi, prostě... Ne, nám není prostě souzeno tuhle hru dohrát, si myslím. Ne, prostě ne. Já se nemůžu ani healnout. Jo, už jo, jsem vyhealovaný, pozor, no, že by se něco pohnulo, zkusit si vystřelit pod nohy. Jsi zastřel, na ty vole. Nebo tu skálu, jestli mě to nějak neodpálí. A, já jsem! Jak jsi dostal? Ne! Tady. No. Dobrý, jdeme. Máme signál, ještě máme, tamhle. Strom. Demo šikmo, na triangle ho naběhnem. Vypočítej si koaxiál k trianglu. Koaxiál čo? K trianglu. Triangle, to je ten oný cing cing, ne? Hudobný jo. Nástroj. A nevidím. Jo, přes dí tebou! Ty vole, pojdeš, hajzle. No, podle toho zdraví to nevypadá, ale budíš. Skoro jsem ti odstřelil palicu. Ježiš, já nemám nabité. A nemám staminu. Ty vole, to je skutečně rychle. Stále není v polovici. A není v půlce, no, to jsem to chtěl říct. A na to, že já mám 9 nábojů, tak to je hodně dobré. Jedině světlicí ho zkusit zapálit, mě ještě napadlo. Jde do své jaskinky. Kde jsi? Kde v prdeli? Tadyhle za skalou. Tam zmizel, tyjo? On to vyběh? A čo, keď išel do té slepé uličky? Ne, myslím, je tu! Kde? Tady! Jo. Nice, dobrá práca, poďme. A hitol ťa? Ne. Tak to prečo si... A teď asi jo. Jedem. Jo, teď mě hitnul, půlka zdraví v telu. Já zase nemám nabité do prdele. A já tam jen už to. Prečo jsme dali kameru pred karaván? Jen tak, mě to baví. Okay. To je na tom baví strome. Baví tě když se jdeš sprchovat třeba něco takovýho. Nikde ho nevidím. Jinak těto kamery jsou aj tak zbytočné podle mě, lebo to fakt jeden by tu musel být. A chod tam, tam ho vidím. Tak ty kokos. Ty vole, tak to bylo hodně blízko, ale nevím kde to bylo. Támhle před námi. Ty vole, já jsem se to akorát naťahoval. Bylo štěstí, že nebyla noc, protože takhle ve dně mě to fakt teď nevidět. Já se kouknul, že letí blesk obrovský. Ale můžeme to vidět, jak to jde dolů, krásně ten plamínek. Tak jako, sorry, já jsem se teda zlakol, já tak asi minul. Víš, já úplně, že jaký veget, cez den tu nebude nič buchať. Do prkinka. Teraz nad hlavou ju počujem. Jako v pohodě, tvoja teorie zlyhala. Teď je tady fakt hrozně moc na tomhle místě. Před nami! Je označený. Teraz jsem
teda som dvakrát po ňom strelil. Neskoro sa to ukázalo. Myslíš, že teda prežijú ešte jeden hit, jo? No, dúfajme. Dobro. Tak choď za mnou radšej. Jo, tak diele, šup. Kade išiel, ja neviem. Máme pred nami, chcem mapu. Jaj. Je dobře označení, jde do jeskyně svojí. Je? Námhle učíká zas nahoře. Už lani, ty hajzle! Jdeme dostat do pasti nějaký. Dobré. Doleva išiel, ja nemám staminu do prčic. My sme na mapie. Ježiš, my sme ideme úplne niekde, kde sme v živote nebyli. Tak ideme nahoru akoby k tým mŕtvole. Jo. Proč som dal kameru? Neviem, lebo sme tu nikdy neboli. A ideme nahoru. Už bez toho infráku vôbec nevidím, už si svítim. Kde? Tady. Že toto naše rozcestí jde vždycky, veď. No jo. Tady chodí hodně často. No tak, fešák. My ti nechceme zlé. Budeš v cirkuse, všetci sa ti budú smiať, aký si škaredý. Budeš zabávať ľudí. Tyhle ty malý stromečky mi hrozně vadí, kde si? Nevím. Tak si svítím tím infrákem, tak vždycky ztratíš. No tak vranu, daj mi vranu. Vrana byla zpráva, když obejde. Je tu! Je traknutý, a nemám. Super. Dobro, jdeme. A chodí po mostě, svíňa. To byla poslední... To byla poslední trakovačka? Ano, lebo třikrát a dvakrát jsem ho netrafil. Aha. Nevadí. Na taky stejně to náš poslední život. Ale ty jako kousíček je, ty sami no. Vidíš, stačí mu spomenout cintorin, ty kokos. Cirkus. Cintorinový zbytov a je to. Nebyli už unavený, se čtyřdenní holená. Mám ho, nevím, kde, nevidím, kríky. Jo! Svažil. Zvezujem. Jo, hajzle. Jo. Takže do bedne. Kde je? Že? Za námi. Teď ho táhneš. No, tak ale kade? Ja neviem, kade máme ísť. Jo, tady tak to. Poď za mnou. Ne, tady to. Opačne ideš. Dobře, jdu, ne? Jo. Ty vole, no? Však to sa nedá ťahať. Mám ti nejak pomôcť? Mne to nejde, ale si. Ne. Ne, aha, ja musím si... cúvať. No, tak pozor, 2-3 stromy. Počkaj, teraz... Dobre, teraz ideme dobre. Poď, jedem, dobre. Ja nevím, kde som. Obejdi to. Zas čo ma blokuje? Nic, ja ti nemôžu pomôcť. Tak dnes to neskáč. A jak tam dal tú roupu? Ečkom, ale tam bolo keč. Jo. Jo, tam je unbind, no. Tak, no, to takže táhneš jedine ty. Mám ho jistí, takový jestli je dead. Ty jo, to je dálka jako si. Ty koňo. Dolů ke mně, tady. Ke mně, ty vole. Počkej, já vím, že jde dopredu, trošku. Půjdeme po cestě asi, ne? Já nevím, kde jsi teraz. Tady, za tebou. Ne, musím cúvať. No, jeď pořád dozadu. 2000 years later. Prostě Jay-Z si tuhle tu hru odmaká, se musí říct. Ty vole. Doprava. Čo je doprava, kurňa? No doprava to je D-ko. Tak, a je to tady. Okamžik. Tak. Okamžik pravdy, yes. Jo. Čo je ty debílku? Čo si odutý, hajzle? Jde to otevřít teďka, myslíš? Press enter to end. OK. Takže, ja myslím, že konečne sa nám to podarilo. Našli sme všetkých 4 turistov. Zastrelili, alebo zastrelili, uspali sme asi nejak Bigfoota,
a zároveň ho máme v trapke. Ténočkovi ďakujem, že tu so mnou bol. Teraz nič nepočuť. Ténočka vôbec nepočuť. Díky Jay-Z za pozvání a lidi, dokázali jsme to. A doufám, že už tuhle hru nebudeme nikdy hrát. Čau, majte za krásne a čau, čau. Čau, čau. Pojď. Yes. You caught one, but others will come.